Thank you.
babu, prababa, baba, ne, mama. Dobrý den, už pojďte nám, kluci! Zalejrajte! Ne, on je u něho a nepustí. Je doba. Přední! Děkej, Valo, pojď, pojď, pojď! Dobře, dobře, hoši, po kousek. Yeah.
Ale pojďte do toho, kluci! Vůbec nehrajeme! Pojď, pojď! Pojďte rád, Pragovka! Ježíš! Pojďte to sbírat, pojďte rád! A
do něj, Jaro. Výborně, ano, super. Dobře, Feri. Na zem. Dobře, pojď, Jirko, pojď. A tělo si dej. Tělo mi dej, pojď. Bude pouštět. Dobře, hej. Cíle! Dobrá! Dobře, nevadí, ty jsi dobře, dobře! Ne, nic, to už dobrý, já mu to řeknu. Vůbec ho nevěděl. Zase ty svý pokrytky trošku směrný. Ještě! Musíš si uvědomit, na koho chci ještě požadat. Dojď! Pojďte rád, sakra! Pojď pomalu na něj, pomalu. Pojď, center! Dobře, výborně. Hezky na ten komár. Martin. Ne Marek. To už jsem nikdy vyznal. Já nevím, co ty se maminky jsi, že nemá nějaký Marka, to neví to. No má, ale tam to bude nevím. Marek to je ale komár, ne? Teď si do lajny, ale... Pojďte kusí, zkusíme to, pojďte. Dobře, Filo, pojď. Ano, pojď, tlačte na ně. Rešiny lajnu, dělej! A do něj, do toho presu. To je ono, ještě. Pojď, dobře, výborně, ano. Ty vole, nahoděl. Hezky, pojď, Míšo. Dobře, Feri, ano. No. Výborně, Feri. Hodně rozeče. Do balonu jdeme! Ruka! Pojďte rád, sakra!
Necháváme jim balóny! Hezky, Tome, hezky! Ale čekejte ty balóny, víte, že to půjde do prázdna, tak tam běžte za tím balónem. Ztracený balón, zbytečný. Nada! Nejde, do něj. Nada!
Ma
to ještě jeden. Ježišmarja. Prosím. Dejte, nečekejte, až se stáhnou, to je do balši. Pojďte, pojďte vytáhnout! Na co nás vytáhnete?
Pojď. Vem balón hned. Vem balón. Vidněte se mu, nemá to komu dát. Pojď ven! Matyáš, jak mu někam nabění, tam vykračuješ jak šafář. Thank you.
Jo! Thank you.
Pojďte nám, kluci! No, sajdu nám. Pěkně to bylo. To pro Marku. Thank you.
na kouká! Pojďte na kouká! Yeah.
žena. A se celé děcko, kam chodíš, no? Ani nechodí už. Jo. Na ven, ty vole.